Takže dneska mám tady hodně vajíček. Tuty si otevřeme. Teda tuty ne, jenom mám tady kozice. Takže tady, tuty si dneska otevřeme. Máme tady i šroti, ale to jsem ještě neudělala. Ale to, vlastně tuto vajíčko není vzácný. Pak je tuto vajíčko, pak tuto, pak je tuto a pak je tuto. Takže teď si dám tady tuto, dám si tady tuto a dám tady odemknout. Teda musím si dát tady tuto. Tak. A teď jdeme někam, kam potřebujeme jít. Jdeme se tady, jestli někdo je doma a dáme tady si. Asi nikdo není doma, takže půjdeme. Tady. Ahoj. Kiki. Jsem mluvila hnedka po druhý to další. Tak a dala jsem mojí sestřiče další vajíčko. To nejvíc vzácný. A má tady spoustu žraloků. A ukážu vám předek. Tady je takovýhle vajíčka. Tady má tuto. Takhle to má zvířat. Krásného medvěda, ale to mám i já. Tady má takovýhle věci. Tuto vajíčku mám taky, ale chtěla bych dračí vajíčko. Jestli mi chcete pomoct, abych dostala dračí vajíčko, tak dejte like a odběr.